Tak jo, tak já vás tu ještě jednou vítám, zdravím. A předem se omlouvám, jestli tenhle ten blok bude znít trošičku jako povzdech nebo rent nad tím stavem IPv6. Ti, co mě znají, tak ví, že já se snažím IPv6 nejenom, nebo snažím se o tom nejenom mluvit, ale i to reálně nasazovat. A během těch let jsem prostě zažil spoustu situací, které jsou na ten facepalm, který byl v tom ranním bloku, nebo povzdech, nebo nejdou okomentovat slušně. Já se budu snažit to komentovat slušně. Tak pojďme na to. Typicky, když někam přijdete, zeptáte se, máte IPv6? A mohl bych ji vidět, jako reálně, nebo to je jenom, že slibujete, že máte IPv6? A typická odpověď, když přijdete za nějakým ISPkem, jedno si malým nebo velkým, tak se dozvíte, že má dostatek IPv4 adres a IPv6 nebude zavádět. Buď nikdy, anebo někdy do budoucna možná. Ve skutečnosti je to ale tak, že my vlastně jako komunita, jako všichni, kteří používáme internet a kteří jsme technicky zároveň trošku vzdělanější, tak nějak selháváme ve vysvětlení toho, že internet dneska není jenom IPv4 internet, ale že internet je bohužel, ať chceme nebo ne, IPv4 a IPv6 internet. To, že zdroje, které jsou jenom v IPv6 internetu, těch je málo, ale začínají se objevovat. On tady tomu dělá výbornou službu s neběžící.cz, kterou jsem ukazoval i generálnímu řediteli T-Mobile bývalému a divil se, že mu to na telefonu opravdu nejde. Ale prostě těch služeb je několik, začínají se objevovat a ve chvíli, kdy vy jako zákazník budete chtít IPv6, tak máte bohužel smůlu, protože váš provider přece má dostatek IPv4 adres a IPv6 to nějak jako netrápí, že jo. Další typicky to, co je špatně, když se zajímáte o IPv6, je, že se dozvíte, že IPv6 někdo zapne, až to bude potřeba. No a skutečně si jako ten poskytovatel služby myslí, že on je ten, kdo by měl posuzovat, jestli už je IPv6 třeba, nebo je k tomu dostatečně kompetentní, já nevím, ale je to taková jako smutná výmluva. Podobně, když někdo řekne, že vám IPv6 zapne na vyžádání, pak se tady setkáváme s tím, že vlastně množství těch uživatelů, kteří si aktivně požádají o IPv6, je malé, protože množství technicky znalých uživatelů je malé. A ti běžní uživatelé stejně jako vás nepožádají o IPv4, ani o tu veřejnou. Oni vás prostě požádají o připojení k internetu nebo o službu, která je dostupná z internetu, když je to třeba hosting. A tudíž z jejich pohledu žádat o IPv6 nebo V6 nedává moc smysl, že jo? Protože oni to neznají. A prostě chtějí, aby ta služba byla dostupná v internetu, v celém internetu, ideálně. Nejlepší výmluva je, nebo nejlepší komentář k tomu, když vám někdo řekne, že IPv6 v tom novém produktu, který jsme teď začali nabízet, nemáme, protože a pak si něco vymyslí, je ta, že když nasadíte IPv6 už od začátku, tak ty náklady s tím nasazování IPv6, zvlášť když třeba dneska začínáte vyvíjet nějaký produkt, jsou mnohem menší, než když potom dodatečně se snažíte nějakým způsobem ten produkt dostat do stavu, aby fungoval pro oba dva protokoly. A ta dodatečná implementace je prostě náročná, stojí to peníze, dělají se nějaké analýzy, dělají se testy, úpravy a většinou to čekání na to, než se to stane, je jako čekání na Godota. Prostě vy čekáte, on nepřichází a IPv6 podpora není. To, že /64 musí stačit každému, protože je to přece tolik adres a nechápete, k čemu je ten uživatel může potřebovat, je zase o tom, že vlastně se tady tak trošku naše mysl uzavírá, ať chceme nebo nechceme ve světě IPv4, kde se bavíme o jednotkách adres. A to ještě za NATem. Tahle mysl bohužel nedovolí nabízet použitelnou službu, protože /64, pokud používáte autokonfiguraci typicky pro nějaký koncový sítě, tak vlastně vyžaduje /64, tam jako neexistuje jiná varianta. Pokud máte nějakou specifičtější službu typu server hosting, kde na každý server nadoutuje /64, je to trošku lepší, ale pořád to není úplně ono. Otázkou je samozřejmě proč. Jestli je to obchodní rozhodnutí, nebo jestli je to uzavření mysli ve světě IPv4. Přiznám se, že nevím, ale
Je to taky dost častý problém toho, co je s IPv6 špatně, s nasazováním IPv6 špatně. /64, ale zároveň na velikost toho segmentu, typicky na těch koncových sítích, není úplně bezpečné. Tady původně dokonalá myšlenka obrovského množství adres vede k tomu, že zároveň routery, které musí vědět, kolik těch serverů nebo kolik těch uzlů v té síti je, mají problém zjistit nebo udržet si tu informaci. Když tam budete mít 10 000 adres na jednom segmentu, tak ten router může dojít do stavu, kdy prostě mu přeteče nějaká interní tabulka sousedů a pak se mu brutálně sníží výkon. Tohle je tak trošku jako chyba v návrhu protokolu, ale asi s tím nic neuděláme, protože /64 pro koncové sítě s autokonfigurací je prostě historicky vynuceno. Teď už to nejde změnit, i když bychom chtěli a asi obchodníci by to dokázali i dobře prodat. Menší bloky, adres a další za příplatek. Další věc, která je na IPv6 špatně, je tu konfigurace. Už to tady dneska padlo. DHCP verze 6, jehož podpora není povinná, je vlastně tak trochu v konfliktu s automatickou autokonfigurací pomocí router advertisementů. A tyhle ty dva mechanismy spolu tak trochu soupeří v tom, na základě kterého si ten uzel má vybrat adresu, přiřadit adresu nebo získat adresu, ale vždycky nakonec potřebujete mít router advertisement pro to, abyste dokázali zjistit při autokonfiguraci, kde v té síti sedí nějaký router. Tady v tom bohužel je smutný to, že DHCP verze 4 je standard a DHCP verze 6 je tak trochu nadstandard. To, že existuje žabomyší válka nebo ideologická válka Google proti používání DHCP verze 6 na Androidu, vlastně komplikuje nasazení IPv6 ve spoustě organizací, kde IPv6 je způsob, jakým DHCP verze 6 je způsob, jakým byste dokázali řízeně přidělovat adresy konkrétním zařízením, aby si ty adresy nevybírali sami, aby se případně dali ty adresy registrovat v DNSku a tak podobně. Je to smutný, ta automatická autokonfigurace není úplně vhodná do enterprise prostředí a i to je důvod, proč když se podíváte na grafy Google o IPv6 penetraci ve světě, tak tam vždycky přes týden je vidět ten propad. Protože pro ty enterprise prostředí, pro ty velké korporace, ten stav vždycky skončí tím, že nějakou platformu nedokážou podporovat na 100%, anebo nedokážou těm uživatelům nabídnout ty služby, které znají z IPv4 světa. A tady bohužel nejvíc škody dělá Google tou svojí válkou proti DHCP verze 6, která v tiketovacím systému Androidu je i po asi 7 letech prostě jako nevyřešený problém a asi 3 nebo 4 roky už je to tam jako want fix, to znamená, že to nechtějí řešit, nebudou to řešit a podle nich je stávající stav správně. Další problém s IPv6 je first-hop security. Už to tady dneska taky padlo. To zabezpečení toho spoje mezi uzlem, třeba mým telefonem a zbytkem sítě, respektive ta síť, ten první router nebo ty komponenty, které mají na starosti bezpečnost, tak dneska jsou dost často schopné dělat kontrolu, jestli třeba na IPv4 tam není nějaký neautorizovaný DHCP verze 4 server. Ale na IPv6 musíte dělat jednak kontrolu dvou mechanismů, jak té autokonfigurace, tak DHCP verze 6. A druhá, ta podpora prakticky moc neexistuje. Pokud chcete něco pokročilejšího typu, že budete v DHCP requestech mít informaci o tom, z jakého portu přišel paket, třeba pro účely těch zabezpečení a přidělování adres na sítích u ISP, tak v IPv4 se to docela běžně vyskytuje, to tuším option 82, bylo to tady v předchozí přednášce. Na IPv6 ta option má jiné číslo, standardizovaná je, ale na těch prvcích ji prakticky nenajdete. A
zase jako z pohledu ISP, když používáte tenhle mechanismus, abyste dokázali ověřit, že ten klient je opravdu ten klient a není to klient jako jiný, který se snaží tvářit za nějakého jiného klienta, tak máte prostě problém. Tady další blok je offlink prefixy. Offlink prefixy to je vlastně situace, kdy to, co jsme tady viděli dneska s Applem a nastavením té sítě, tak jak jsme ji tady měli ráno, offlink prefix je vlastně, nebo offlink advertisement je vlastně stav, kdy ten router říká, tady máš nějaký prefix, vyber si z něj nějakou adresu a veškerý provoz posílej přeze mě a já ho případně přepošlu dál. A občas se stane, že to nefunguje, protože tahle konfigurace, tahle varianta konfigurace je vlastně málo častá. Já kromě Ondřeje neznám nikoho, kdo by to aktivně používal a možná i to je důvod, proč to prostě dobře nefunguje. Nakonec na tu bezpečnost je asi nejpraktičtější z pohledu zajištění toho, že skutečně jeden klient neovlivní jiného a je vlastní L2 segment. Což ovšem zase nejde udělat na svět nebo v prostředí, kde máte dual stack a chcete, aby ten klient měl IPv4 konektivitu, protože pro IPv4 svět tam prostě těch adres není tolik a museli byste brutálně změnit adresování sítě a strukturu sítě, aby to fungovalo, což samozřejmě vede k tomu, že funkční a jednoduchá first-stop security je takovým jednorožcem, kterého ještě nikdo neviděl, no, to je skoro jak tím. Delegace prefixů, to je další věc, která úplně dobře nefunguje, respektive když vám funguje, je to super, minimálně na úrovni mezi ISP a prvním routerem u klienta, ale ten případ, to, co tady ukazoval kolega Růžička, první, druhý a třetí router v řadě, aby to fungovalo, potřebujete přidělovat dostatečně velké prefixy a potřebujete mít jistotu, že ty zařízení, která jsou v cestě, tak, že budou schopny delegovat menší a menší část těch prefixů dál. A to taky moc dobře nefunguje. Zvlášť u těch levnějších routerů a tam z toho není jednoduchá cesta ven, protože prostě ze strany výrobců ta podpora je slabá. Další věc, která je na IPv6 fakt špatně, je množství přechodových mechanismů. Já jsem se je snažil spočítat, jenom ty, co jsou tady na tom obrázku nahoře, tak těch je asi 20. A vím, že nejsou všechny, a každý z nich má jedno a víc RFCček, takže to jsou v podstatě desítky dokumentů a některé ty mechanismy jsou už jako zavržené, typu Teredo a 6-to-4, nejsou úplně podporované, byť jsme viděli, že pořád toho provozuje hodně. Některé jsou experimentální, jsou jako používané v nějakých triálech. Některé jsou víc používané, typu DS-Lite, který se dost často používá na kabelovkách u Liberty Global. A je to v podstatě, vždycky je to nějaká kombinace tunelování něčeho v něčem, buď IPv4 v IPv6, nebo IPv6 v IPv4, anebo je to překlad, což je třeba případ toho na tu 6.4, kdy se překládá z protokolu IPv4 do IPv6 a pak třeba zpátky, když je to 464xlat. Ale je jich prostě strašně moc a jako nakonec ta implementace všeho není možná, že jo? Protože to tříští to úsilí vývojářů, ty mechanismy, které jsou vždycky jako se objeví a pak zase zmizí, tak zbytečně vyčerpají zdroje, které pak nejsou k dispozici jinde. Ne vždycky fungují dobře, mají různé problémy a některé třeba rozbíjí DNSek, jako DNS 6.4. No a jako nakonec se ukazuje z praktického prostředí, že největší úspěch mají ty přechodové mechanismy, které nabízejí přístup k IPv4 internetu na IPv6 only síti v podstatě jako službu. Což je příklad toho 464xlatu, respektive DNS 6.4.6.4. Dneska největší deploymenty IPv6 jsou v mobilních sítích, to je ta Indie, to je ta Amerika. Konec konců to jsou i další země, třeba v Británii. Ve chvíli, kdy tenhle mechanismus začal podporovat Apple, začal ho podporovat Android na mobilech, tak tam prostě máte i třeba tu vidinu toho, že IPv4 jednou vypnete. Čímž se dostáváme k dual stacku.
Dual stack je vlastně přechodový mechanismus. Dual stack tady neměl být s námi na pořád, protože neřeší ten problém s využíváním IPv4 adres na koncovém segmentu sítě nebo i v agregační části sítě u operátora nebo třeba v datacentru. Vždycky vám bude konzumovat i IPv4 adresy. A to nakonec nechcete. Jenomže dneska ta situace je taková, že vlastně pracovat v IPv6 prostředí bez IPv4 konektivity na tom síťovém segmentu nejde, moc to nejde, protože spousta softwaru prostě takovou kombinaci i přesto, že jsme v roce 2019, tak úplně nepředpokládá. A jistou nadějí je tady právě nad 6.4, dnes 6.4 a potom bezestavový překlad na, třeba na serveru nebo u klienta, to je ten CLAT u 464 slotu, kdy vám se třeba podaří dostat většinu IPv4 konfigurace a konektivity ze sítě pryč a zbavíte se toho dvojího nastavování těch dvou protokolů, dvojího troubleshootingu a podobně. A ovšem běžný hardware v domácnosti, typicky takové ty Internet of Things věci, nebo konzole, nebo třeba audio receivery, nebo takový ty ESPčka malý, tak 464 slot nepodporujou a nejspíš nikdy ani nebudou. A další věc, která je špatně, je Happy IBOS, což je vlastně mechanismus, kdy na dual stack sítích existovala určitá úroveň rozbitosti historicky. Ona je pořád na nějaké úrovni, ale už je nižší, už ta rozbitost není tak výrazná, takže Happy IBOS mělo sloužit k tomu, když máte náhodou na stanici rozbitou konektivitu jednoho nebo druhého protokolu, tak aby jste se vždycky dostali k cíli, kam se chcete dostat, typicky v browseru, když otevíráte nějakou stránku a ona má rozbitou IPv6, tak Happy IBOS zajistí to, že vy tu stránku načtete třeba v rámci 200 milisekund, protože IPv6 má nějaký náskok při navazování spojení, ale nemusíte čekat 2, 3, 5 minut, což byl případ připojování před Happy IBOS. Tenhle mechanismus zároveň trošku rozbíjí snahu o implementaci IPv6, protože maskuje ty problémy IPv6. A když potom máte v DNSku 4háčkový záznam, který ukazuje na neodpovídající web server, tak klient v IPv6 only síti se na něj nedostane, klient s DNS 6.4 nad 6.4 sítí se na něj taky nedostane, ale vy to nezjistíte, protože pokud máte dual stack, tak Happy IBOS jako mechanismus vám ve výsledku tuhle chybu maskuje a vlastně nevidíte, že je nějaký problém. Happy IBOS je implementováno obvykle v browserech a ještě ne ve všech, Chrome, Firefox, Safari, jsou ty, kde podpora existuje, u Microsoftových produktů myslím doteď není. IPv6 je tam preferována a tady, jo, to jsou ty maskované problémy. IPv6 je preferována a ve chvíli, kdy nemáte Happy IBOS, tak ty timeouty jsou skutečně v minutách, když je IPv6 cíl nedostupný. Takže když potom web funguje, ale SSHčko na ten server vám nefunguje, protože ta konektivita je rozbitá, tak to pak jako poznáte i na sítě s dual stackem. A další problém jsou IPv4 literals, což jsou vlastně IPv4 adresy, které jsou typicky v třeba webová stránka, v ní je odkaz na nějaký zdroj, nějaký soubor nebo klidně audio stream. A v tom odkazu je IPv4 adresa. A tenhle problém IPv6 nedokáže vyřešit. Ani ty technologie, které jsou kolem toho navalené. Je to v podstatě čiré zlo, které řeší jenom funkční dual stack a nebo 464 slot. A tady jako prostě to nemá jednoduché řešení, situace se samozřejmě lepší, ale pořád jsou na internetu místa, kde narazíte na použití těchto IP adres v nějakých odkazech a to na sítích, které jsou IPv6 only, tak to prostě nefunguje. Tak jo, další věc je typicky problém s konektivitou. Když je rozbitá konektivita, kam to nahlásit a jak to nahlásit? Používáte někdo, nebo vybíráte někdo e-mailové adresy typu hostmaster@doména? Výborně, to jsem čekal, já teda ne, přiznám se. A když nefunguje konektivita a máte IPv6 only síť, tak typicky, když to funguje, je to super, preferujete 6. Když máte dual stack IP IBOS, tak jdete 4.
Ovšem, když máte jenom IPv6 konektivitu, třeba na tom 6.4, a IPv6 je nefunkční, tak máte smůlu a na ten cíl se nedostanete. Už tady padl nad 6.4, což je služba, která vám umožní zkontrolovat, jak dobře vaše, služba, vaše webová prezentace je dostupná z IPv6 only sítí a ze sítí snad 6.4. Když to funguje, vypadá to takhle, všechno je zelený, tohle je případ Karlovy univerzity. Když to nefunguje a máte třeba IPv6 fórum v Mexiku, tak je to hodně červený, protože ta konektivita je prostě rozbitá. A IPv6 cloudu typicky neexistuje, pokud existuje, tak jsou to varianty typu, že IPv6 je na frontend load balancer, zbytek je IPv4, nebo je to beta verzi, nebo se používá IPv6 nad 1:1, ahoj Microsofte, nebo dostanete jenom nějaký konkrétní množství adres, 1664, ne prefix. A nebo dostanete nějaký prefix, ale není úplně routovatelný, protože je prostě privátní a někde se zase dělá nějaký překlad. A často je rozbitá konektivita, což je spojený s tím rozbitým obsahem. Ahoj O2, ahoj T-Mobile, ahoj UPC za posledních pár měsíců, což jsou shodou okolností operátoři, který u nás mají reálně nějakou šestku nasazenou. A největší problém je, že neexistuje způsob, jakým ten problém nahlásit, aby se tím někdo začal zabývat. Většinou vám řeknou, vypněte IPv6. No samozřejmě tohle nám nepomůže, že jo. A statický routing se vždycky může rozbít, i když vám všichni budou tvrdit, že ne. Najednou vám přestane fungovat konektivita. Tohle se dalo opravit v rámci hodin. Ale třeba případ, kdy ze sítě O2 nefungovalo spojení k Vodafonu a jejich web byl nedostupný, tak to opravili po 2 týdnech. Což si myslím, že je tragédie. A feature parity je jedna z posledních věcí, prostě ve chvíli, kdy IPv6 featurey třeba na switchích nebo v aplikacích jsou mnohem horší, méně otestované nebo nefunkční nebo chybějící, tak to nám samozřejmě taky nepomáhá a IPv6 jako celku prostě strašně škodí. Ahoj Javo, sorry. Takže je IPv6 občan druhé kategorie? Jak byste to definovali, že jo? Je to takové páté kolo uvozu, nebo je to nechtěný levoboček, je to opomíjený kolega, je to protokol, který je v případě volby až druhý v řadě? Učí se ve školách až jako druhý po IPv4? Já myslím, že ano. A proto bohužel, ano, IPv6 je občan druhé kategorie, ale v zemích, kde se rozmáhá 464 XLAT, se to mění, protože tam jsou ty problémy IPv6 vidět, a chyby u IPv6, u nastavení konektivity, služeb, tak se tam už neodpouští. U nás k tomu asi taky dojdeme. To je všechno, díky. Děkujeme. Super. Já mám hnedka poznámku k tomu poslednímu bodu, jestli si můžeš vrátit. Ještě o jednu, možná dál. Protokol, který se ve školách učí až po IPv4. Pokud se nepletu, tak Cisco Networking Academy asi před 3 nebo 4 lety kompletně předělalo ty svoje návody, takže teď už se tam jako celé učí z IPv6 na začátku. Super. Ale slyšel jsem od lektorů z Cisco Akademie, že s tím mají studenti velký problém, protože je to pro ně úplně španělská vesnice. Není to něco, co někdy viděli. Zatímco každý, kdo jde do Cisco Akademie, tak už někdy konfiguroval IP adresu, tak najednou prostě vidí nějaké šílené dlouhé hexadecimální řetězce a vůbec nevědí, co se s tím počít. Jinak druhá poznámka k tomu ještě ode mě, to podobné je s DNSSEKem. Ten se taky dřív odpouštělo, že měl někdo rozbitý DNSSEK. Dneska už třetina internetu je za validujícími resolvery, takže když někdo má špatně podepsaný DNSSEK na doméně, tak je to vidět a není to prostě chyba. Není to chyba toho, kdo validuje. Takže tam už se to povedlo. Tak. Podíváme se na dotazy. Jak ve větší síti jednoznačně identifikovat užitele, který dělá neplechu a přijde na něj oficiální dotaz policie, když IPv6 anonymizace? Přidělujte prefixy, nepřidělujte adresy, přidělujte prefixy a mapujte je na uživatele. Pokud myslíte ISP síť, pokud myslíte enterprise síť, tak tam samozřejmě je to problém, tam se to řeší jednak tím, že většinou chcete autentizovat konkrétní port, takže typicky nějaký 802.1x a mapováním MAC adresy, což z té 802.1x z toho radiusu asi jste schopni vytáhnout ven na adresy, které se používají. Pokud máte Android, tak jediný způsob, jak nakonfigurovat Android, je pomocí autokonfigurace a tím pádem musíte sbírat opravdu záznamy z neighbor cache, což je jako ARP tabulka akorát pro IPv6 z těch first hop routerů. Já bych možná ještě ten zase rozšířil, a jak to děláte u IPv4, za předpokladu, že máte NAT, myslím, že máte mnohem větší problém, protože musíte sbírat všechny mapování z toho NATu, že jo? Ano, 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 to je tak. U IPv6 je výhoda, že nemusíte sbírat mapování z NATu, když máte create NAT a jste ISP.
tam prostě pokud přidělujete rozsahy, tak stačí zaevidovat one prefix a delegovaný prefix a nemusíte sbírat ty data z těch NATů po cestě, protože tam žádný nejsou. Jaký je stav DHCP V6 u Android Enterprise Recommended, neboť by to měla být verze systému určená přímo pro korporátní prostředí? Já vůbec nevím o tom, že existuje nějaký Android Enterprise Recommended. Taky jsem o tom nikdy neslyšel, ale protože ten postoj vývojářů je prostě jasný, DHCP verze 6 neumožňuje přidělit víc než jednu adresu, ono to teda jako umožňuje, ale oni prostě stojí za tím, že to Android nebo že to ten protokol neumožňuje. A tudíž DHCP verze 6 není podporováno a když není podporováno, tak si myslím, že ani v téhle verzi není. Můžeme se na to podívat potom. Mm-hmm. S tím možná souvisí, a co z DHCP 6 udělat standard? No, tak on to je standard. On co to je se standard, ale... vývoje DNS a zavést něco jako IPv6 Flag Day? Že bychom vypli IPv4 na jeden den? No. Příští rok je 4.6. To je vyložený k tomu vyzývá, že jo? Mohu si jako uživatel prohlížeče zakázat happy eyeballs? Já si myslím, že dřív to šlo, nevím, jestli to jde pořád. Ale když si zrušíte IPv4 konektivitu, tak... To v podstatě je, ano. Funguje VPN na IPv6, IPv4 server přes NAT 6.4? Záleží, jaká VPN. Pokud vaše VPN je schopná... pokud to není IPsec VPN, tak většinou ano. Protože všechny ostatní VPNky jsou... A ještě PPTP, pokud nepoužíváte PPTP, což byste neměli. Ale VPNky typu OpenVPN, tak to funguje. Ale vždycky je praktičtější váš VPN server i pro okamžik, kdy naši mobilní operátoři zavedou IPv6 a na tom Androidu bude jenom IPv6 i na tom iOSu, a tak dává smysl ten VPN server ven do internetu vystačit na IPv6, i kdybyste uvnitř měli jenom IPv4. Ono se pak ještě stane dalších něco málo, jakože vám třeba IPv6 provoz poteče mimo tu VPNku, ale to jsou jiné problémy. Chtěl jsem si poslat soubor z Androidu na NB přes Wi-Fi pomocí Total Commanderu na místní síti, ale Total Commander zahlásil, není dostupná žádná Wi-Fi síť. No, ano, to je jednoduché prostě. Detekuje se Wi-Fi síť na základě toho, že má IPv4 adresu. To se mi stává i na Androidu pravidelně. Nahlašte to vývojářům. Ano. Jo, to je nejlepší, co můžete udělat. Nahlašte vývojářům, jsem na NAT 6.4 síti a nefunguje mi tady poslání souboru mezi Androidem a Total Commanderem a je na nich, jestli se k tomu postaví jako chlapi a fixnou to. Na Karlovarsku jsou dvě střední školy, jedna z nich až příští rok chce začít učit IPv6, dosud ten IPv4 a i tak s tím žáci mají problémy. No, tak jako... To je ale normální. To by, ale jako, když mají problémy, tak to by se taky nemuselo učit nic. V každém případě, když začnou příští rok, je to lepší, než kdyby nezačali vůbec. To jako je rozhodně dobrý nápad. Tak, je efektivní budovat IPv6 only sítě? Je to levnější? Je to levnější a hlavně jako Zatím tam ještě asi nejsme. Byť teďka zrovna doporučuji z posledního Rive meetingu, byla přednáška o tom, že nějaké veřejné hotspoty v zastávkách autobusových se budují právě jako IPv6 only, protože tam je malá pravděpodobnost, že lidi přijdou s notebookem, tam lidi přijdou s mobilem a v mobilech, jak jste možná si vyzkoušeli, v podstatě už dneska není žádný problém s IPv6 only sítí. Tak. Setkal jsem se v Dobré Čermě na Václavském městí a kafe Neustále to opakovaně, i když ne vždy s IPv6 Wi-Fi. To jsou část nějaké kampaně. A nedošly jim IPv4 adresy na tom DHCP poolu? To by mohlo být, ano. Protože tohle je s okolností zajímavá historka od nás práce. Jo. Nám prostě došly IPv4 adresy, DHCP pool byl moc malej, přišlo moc lidí a znáte to. Každý má telefon, tablet, počítač, hodinky a ten pool se rychle vyžere, když má jenom 250 adres, tenhle tam měl ještě míň. A pak těm klientům samozřejmě fungoval Google a tyhle služby jako Facebook, které jsou na 6C. 6 fungovalo pořád. DNS fungovalo pořád, ale ty ostatní služby ne, no. Jak je na tom Linux 464 vyčíslat? Musí se něco nainstalovat? Ano. Buď Taiga nebo YOL. YOL. Poslední dotaz bych asi řekl. Já bych ještě řekl, že existuje na GitHubu nástroj, který se jmenuje celatd. Je to perlovský skript, který vám nakonfiguruje Taigu automaticky, takže ten používá právě pro... a vytvoří vám tu komponentu jménem celatd v tom překladači, takže to můžete použít. To já třeba používám, když jsem na té IPv6 only síti a náhodou potřebuju funkční čtyřku. Dobře, když přijde sbor 20 lidí, jasně, to je jenom komentář. To je hezký. Dobře, tak jo, jsme zase trošku ve skluzu, díky. Tak poděkujeme ještě jednou Radkovi. Díky.